Dejme, nechci tam na práska. On mi to dovolí. Dělej! Dělej! Co? Já jsem to slyšel, mám posunu tam. Podíval, babečku. Ty čuraj, co? Já jsem viděl, jak se smolí za do schola. Pepo. Čuraj. To je koň opět. Jdeme. Tam. Tak sejkej táto, jo, a... Dobrý ty, bandy jockey. Mrdě, zbývu. Co se dělají? Tě koulí dělal, ty minžu. Já jsem škvrt. Já ve škole dostávám jedničky. Bacha, dejme tě natáčí.